Hokej v podání nejmenších nadějí byl v sobotu 22. února k vidění na zdejším zimním stadionu. Pod taktovkou místního HC se tady konal další z turnajů v minihokeji druhých tříd. Zápolení je v podstatě obdobou soutěže. Týmy se při obdobných akcích potkávají v průběhu celé sezóny. Je to vlastně první organizovaná soutěž. V prvních třídách ty děti hrajou neorganizovaně, to znamená, domluví si během té sezóny nějak pár zápasů nebo jeden, dva turnaje a vlastně od těch druháčků už hrajou jakoby soutěž plánovanou, to znamená, mají 6 těch turnajů za sezónu. My to vlastně jako druhý třídy hrajeme v rámci Karlovarského kraje, protože máme společný klub s Mariánskými Lázněmi. A dneska k nám přijeli Karlovy Vary a Cheb. Tuto věkovou kategorii tvoří doslova hokejový potěr. Patří do ní totiž děti narozené v roce 2006 a mladší. My tam máme spoustu dětí 2007, máme tam i kluky 2006, ale většinu kádru nám dělají 2007, to jsou vlastně prvňáčci. Kádr je letos podle trenéra o něco užší, než bývá obvyklé. Přesto družstvo dokáže být rovnocenným soupeřem i pro kluby s podstatně větší základnou. Shodou okolností se to potvrdilo hned při úvodním zápase Tachova při sobotním turnaji. Jsou perfektní, dneska mi dělali hroznou radost, protože vlastně je to v této sezóně poprvé, co jsme porazili Karlovy Vary a myslím si, že celkem perfektní hrou. V druhém zápase dne byli protivníkem domácích Chebští. V tomto případě mohli naši v podstatě opět jen překvapit. Jsem zvědavý, jak to kluci zvládnou. Říkal jsem jim, že se na ně kluci z Chebu těší, tak kluci říkali, že se na ně pořádně připraví. S Chebem to sice nakonec nevyšlo, Tachovu ale nelze upřít velkou bojovnost a nasazení. I přes prohru byl trenér s výkonem spokojený. Jak je to vůbec s výsledky těchto turnajů? Vedou se například tabulky nebo nikoli? Tadyhle to se vlastně vůbec neveduje, to se neveduje vlastně ani ve druhých, ve třetích, ani ve čtvrtých třídách, už jenom z toho důvodu, aby prostě mezi sebou ty kluby nezápasily a nenechávaly hrát ty nejlepší hráče, aby se vyhrály všechny děti, takže tady vůbec o výsledek nejde, ale jde hlavně o to, aby si ty děti zahrály. Případné vítězství ale rozhodně potěší, radost malých hokejistů bývá vždy velká. Samozřejmě mají radost, když vyhrajou. Hokejové naděje budou v následujících dnech hlavními aktéry i další akce, která se na zdejším zimním stadionu odehraje o víkendu 22. a 23. března. Bude se jednat o další ročník Chodovar Cupu, představit by se mělo celkem 20 týmů, včetně několika zahraničních. Turnaj je určený právě pro děti druhých a třetích tříd a my jsme jako pořádající klub. Celkem bychom chtěli trošku uhrát nějaký výsledek a doufám, že se nám to povede. Chodovar Cup bude samozřejmě volně přístupný široké veřejnosti. Podpora tachovských fanoušků je jen vítána.